vás byl Michael.cz a toto je spíš poděkování dobrý youtuberce, jmenuje se Milky Way. Prosím vás, dejte i subscribe, kdy mě sledujete. A chci vám říct, že tato soutěž o Maxinas platí do příštího týdne, do pondělka. A takže máte dost času a dřív to bude končit taky, protože si kdo napíše první. A toto video je spíš poděkovný video Milky Way. Jak Milky Way. A chci vám ještě říct, že natáčím na tabletu. A chci fakt ohromně poděkovat, je to výborná youtuberka. Chci jí říct tímto videem, že ji vzkazuju, že ať pokračuje v tom dál, že mě inspirovala, že mě nabudila a že mě podporuje. Takže fakt jí děkuju hodně velice. Pak tady chceš podpořit jednoho podpořitele, který mi podporuje, jmenuje se Marty, na kanále Marty a Adis.cz nebo CZ, a on dělá každý den livestreamy, teda většinou každý den livestreamy a tomu můžete taky poděkovat. Za mnou můžete vidět Proču, jestli ho tady vidíte, a on teď hraje s Honzou, můžete vidět první informačky. A teď chci fakt vážně poděkovat, myslím to naprosto vážně. Děkuji ti. A na mém kanálu budeš vždy vítaná. Marty, to je napodobně. A já se sama loučím a čaute.